Takže ahoj, jmenuji se Smokey a dnes bych vás chtěl provést moji prostě organizační a startovní proslovem. A jak vidíte, toto je můj skin a já jsem teďka jen tak u sebe v singleplayeru, mám texture pack a možná, teďka nevím, říkám možná, bude pod popisem videa, nebo pod videem popisku videa bude ke stažení, download, možná, nevím to jistě, spíš asi ne, a jmenuje se jinak v Minecraftu Drip. A tady jsem si postavil jinak, vidíte, že kostky jsou jiný, tohle je třeba například cobblestone a tak, ale proč jsem dneska tady? Prostě bych vám chtěl říct, že já už vím, je hodně let's playerů, i ty menší, a já už vím, je hodně videí na Minecraft, protože to sleduje strašně moc lidí. A já vím, že začínám taky, ale já to nedělám kvůli odběrům, ale třeba jako dělám to taky kvůli odběrům, já to přiznám, to dělá úplně každý. Ale taky bych chtěl, jako aby, já nevím, prostě mě to baví, nudím se, tady jsem třeba udělal věznici, tady je jedna celá, druhá, tady je díra, jo, a tenhle texture pack má ale svoje mouchy, jak vidíte, žádná voda tady není, ale když vlezu, tak tady voda je, takže v tomhle texture packu není voda vidět. A ještě to má jedny mouchy, když vezmete, když vezmete takhle kostku hlíny s trávou, tak po stranách má kostka prostě oheň a znak jakoby portálu a prostě to není tak pěkný. Ale jinak už to je, myslím, nic takového není. Jo, ještě tady je redstone ore, takovej divnej. Trošku hodně divnej. No to nevadí. Ale jinak je to pěkný. Teď jsem vyhodil svůj luk. No, tady mám brnění. Jo, jinak brnění vypadá jinak, když si na sebe dáte. Podívejte. Takový jakoby perský. Tak. A jak vidíte, sluníčko je pěkně kulaté. Tady pěkně ovečky, mají jiný obličeje. Vidíte? To vám můžu ukázat. Třeba, já nevím. Aha, já mám písku. Vidíte, je trošku jiný. Tady ten je taky určitě jiný. Vidíte, obličej. Takový lepkoun. A ještě to je mám jiný. Pes je pěkný, úplně krásný. A ještě tady Enderman, ten je úplně luxusní. Vidíte? Pak je tady Ghast, zombie. Zombie je opravdu strašná, co mě vzal, vidíte? To je jako celkem fakt strašná. Pak je tady Ghast. Ten je taky celkem jako takový, ukaž obličej. Nestyď se. Hajzle. Vidíte? Co tady je dál? Třeba Creeper. Ten je takový divný. Vidíte? Pak tady mám chicken, cow, sheep, slepička. Co je tady to? Kráva. To je opravdu dobrá kráva. Co tady je dál? Ta ovce, to už jste viděli. Tohle. Creeper už jste viděli. Skeleton, na to jsem vám chtěl ukázat. Ten je fakt jak je dobrý. A dál tu je. To už jste viděli. A jo. Jo. Tak to jsou monstra a jestli se vám moje videa budou líbit, tak zapomeňte lajknout, je to na vás a
já se s vámi budu loučit. Jinak můžu dělat let's play i z jiných her, například z Mafie 2, anebo ještě tam mám Call of Duty Black Ops, nebo tam mám Arctic Combat, nebo Bullet Room, nebo Call of Duty Modern Warfare 3 jsem dostal teďka originální, co mám, teď se mi to seklo, dobrý. Jinak takhle věci jsou taky jiný, jak vidíte, Spider-Walku, takhle to. Tak a to bude teda všechno. Já se s vámi pro tento díl loučím a mějte se krásně. Ahoj.